Vole, co to šurlíš? To ty vole. Dívej, no, máš kopce. Ty krávo, ty stromy jsou luxusní. Já to natáčím, víš? Já to nefotím. Takhle, ty natáčíme. Co? Až to někde smetem vole z kopečka dolů, tak aby to bylo zaznamenaný. Dej si cigáro. 100 roků to ležil. To vyhulil, vole. Čuvěc, já jsem nechytil tu beru. A těch brutálních končin jsme hlavně jezdili v Čechách, kde bylo snad zakázané skoro i fungování, ty vole. To je úžasný, ty vole, ty stromy, vole. Tak tam stabilizátor. No, ruční, vole. Já to vždycky přidělávám tady do toho stojánku, víš? Když jedu sám. To natáčí, že navigace nepůjde zpět. Tak ten je. Díky. Tak ten je. Ty vole, tady nám přestali kropit to zemí na zem, vole. Tady to už vyzobalí, vole. Ty král. Tak to bude nářez. No, to půjde. Jo, prostě Je za náma to auto už není. Pod narazníkem. Jo, to půjde nahoru. To je paráda. No, počkej, a proč tady je to takový hnusný? Tam to bylo hezký. Já nevím. Možná, že to bývá.